to bude takový komorní a vůbec jsem nečekala, že to bude ještě streamovaný. Takže jsem asi trošičku víc nervóznější, než co jsem původem tak nějak jako očekávala. Ale jsem jako za to ráda, že jste samozřejmě dneska dorazili. A možná ještě předtím, než jako úplně začnu, tak já bych se chtěla dozvědět, co tady vlastně v publiku mám za lidi. Tak chtěla bych vědět, kdo z vás je designér. Kdo z vás je výzkumník? Paráda. A co ty ostatní? Jsou tady ještě nějaký ostatní lidi, kdo nejsou ani designérem, ani... Aha, paráda. A co děláte, jestli se můžu zeptat? Třeba. Všechny čtyři se zeptám, nebo... Prosím? Aha, OK. A co vás sem přináší? Přivádí? OK. Seniori. Dobře, tak to je dobrý. Tak jo, tak děkuju. A ty ostatní, co se tady hlásili, že nejsou? Aha, OK. Tak jo, takže to je docela blízko jakoby tomu UXu. Tak jo. A... paráda. Tak jo, děkuju. Ještě někdo tady byl? Ještě... OK, paráda. A student čeho? Multimédií. Tak jo. Jo, já si myslím, že to, že asi snad jako dokážu oslovit všechny. Tak jo, tak se do toho pustíme. Já jsem teda Dominika Potužáková. Ráda bych vám dneska řekla něco o výzkumu, který jsem dělala minulý rok, ale na začátek bych se chtěla jakoby trošičku představit. Dělám user research, nebo víceméně jakoby kvalitativní výzkumy. Většinou mám jakoby to štěstí na fajn projekty, které jsou spojené s prostě třeba se seniorama nebo jakýmkoliv způsobem třeba se zdravotnictvím. A hlavně jakoby, co mě na tom výzkumu baví, jsou většinou jakoby nějaký workshopy, co dávám dohromady, participační workshopy nebo nějaký focus grupy ráda organizuju. A tady to třeba například je jakoby jeden z workshopů, který jsme dělali na urbanistickou studii jedné části tady Prahy 5 Vidoule. Tady vlastně mám jakoby výčet pár firem a ateliérů, architektonických ateliérů, se kterými jsem spolupracovala na nejrůznějších projektech, ať už to prostě byly fyzické produkty nebo urbanistické studie nebo softwarové produkty a služby. Ale jakoby jedněma z největších jakoby projektů, který jsem kdy v životě splodila, na který jsem kdy v životě pracovala, jsou moje dvě dcery a za ty jsem náležitě hrdá. A abyste jakoby věděli, že jsem taky úplně normální jako člověk, který dělá i něco jiného než výzkum, tak a ten, jakoby, kdo mě zná, tak ví, že jsem takový jakoby věčný student. Takže i při té mateřské jsem si udělala kurz na instruktorku jogy, takže přecvičuju jogu a zároveň i jakoby díky třeba nějakým zdravotním problémům, který prostě třeba jsem měla v rodině, tak jsem se začala zajímat i o zdravou výživu. Takže když byste si se mnou chtěli třeba pokecat ještě tady o těch věcech mimo výzkum, tak jsem takový zapálenec i tady do těch dvou věcí. Tak a teď se teda dostaneme k tomu výzkumu a já se omlouvám, já si tady jenom teda vezmu, jenom si tady nastavím ještě ten prezentr, protože my jsme mysleli, že tím prezentrem se děje to blikání těch slajdů a abych nemusela prostě pořád jakoby chodit tady k tomu laptopu, tak si to takhle nastavím a tak mi to už bude fungovat, paráda. Jo, co tam mám. Tak jo, tak ten projekt, který bych vám dneska jakoby ráda představila, je vlastně pro architektonický ateliér Momentura.
Oni mě oslovili, oslovili na to, abych jim pomohla dát dohromady nějaký, dejme tomu, základní potřeby a základní jakoby pocity, které mají seniori předtím, než se vlastně ubytují v domově pro seniory nebo v domově s pečovatelskou službou. A zároveň oni potřebovali jakoby vědět tady ty vstupy od těch seniorů kvůli tomu, aby věděli, jak navrhnout tady ten penzion s pečovatelskou službou budoucnosti a jak oni říkají, aby jakoby věděli ten, tu náplň toho domova, nebo spíš program, oni tomu říkají program toho domova a na to taky navazující nebo přidružené služby, který vlastně jakoby ten, ty seniori by rádi měli v tom domově. Ale zároveň jsme se museli i koukat na to, jaké jsou požadavky od obce a od kraje na tento domov. Takže v rámci tady toho projektu šlo hlavně o rekonstrukci tady té vošklivé staré kancelářské budovy ve městě Dubá u České Lípy. A vlastně jakoby ty architekti se si udělali víceméně takovou jakoby studii jako terénního výzkumu, aby věděli, co se jakoby, jak to tam jakoby vypadá okolo a tak. A my jsme se hlavně jako starali o to, jak by to mohlo být navrženo právě pro ty lidi, pro ty klienty, kteří vlastně tam budou potom do budoucna ubytovaní. No a jelikož je to vlastně jakoby bylo navrženo i od toho kraje, že by to mělo být jako dům s pečovatelskou službou, kde je vlastně specifická uživatelská skupina seniorů, tak jak asi sami jakoby víte, je to celkem taková specifická skupina, která má spoustu zdravotních třeba problémů, ať už prostě fyzických nebo duševních, ale my, co jsme vlastně jakoby chtěli ukázat, že i přes tady ty jejich jakoby problémy, tak oni jsou pořád jenom lidé a chtějí vlastně jakoby žít a dožít jakoby velmi kvalitním nevím tomu ubytování nebo žití nebo prostředí. No a v rámci tady toho projektu jsme zároveň spolupracovali i s ředitelkou tohoto penzionu pro seniory v Liberci. A to bylo hlavně z důvodu toho, že vlastně ta ředitelka by vedla i ten prospektivní domov pro seniory v té Dubí. A skvělý na tom bylo, že vlastně díky tomu, že jsme tam měli tady v tom projektu tady ten kontakt, že vlastně jsme mohli být tady v tom penzionu několikrát jako na nějakých pozorovacích prostě hodinách, nebo byli jsme tam jako skoro celý den od rána do večera, viděli jsme vlastně jakoby jak tam ty seniori žijí, kde se třeba například sklukujou, jaký mají právě potřeby a to, že vlastně jsme taky zjistili, že třeba ty seniori, to není jakoby jenom jedna skupina, ale oni mají nejrůznější, ať už prostě duševní nebo zdravotní problémy, od třeba, dejme tomu, úplný soběstačnosti, ale nemá se třeba o někdo postarat, nebo nemůžou prostě žít už jakoby sami, až třeba prostě po nesoběstačnost a dezorientovanost v podobě nějakých duševních chorob, jako demence, Alzheimer, Parkinson a tak. A vlastně se všema tady těma uživatelema my jsme měli možnost se taky pobavit. Tak to byla jakoby jedna ta naše, dejme tomu, skupina uživatelů.
a druhá byla právě ty prospektivní seniori v té Dubí. Ty výzkumné metody, které jsme vlastně použili, a kterou vlastně docela i ráda já používám, abo který vám řeknu trošičku víc dále, tak je vlastně guerrilla research, což vlastně, nebo spíš vás zase zeptám, máte někdo zkušenosti s guerrilla research? Ano? Tak jo. Takže většinou jakoby víte, ale pro ty, co třeba jakoby úplně neví, tak jde hlavně o to, že člověk v rychlosti jde, dejme tomu třeba na ulici, nebo prostě mezi tu skupinku lidí, od kterých se chce něco dozvědět, a má připraveno v hlavě pár otázek a na těch pár otázek se ptá, ale může se samozřejmě stát, že třeba s těma lidma navážete celkem dobrý kontakt a vztah a že vás třeba pozvou k sobě domů nebo k sobě do práce podle toho třeba, co zrovna se snažíte vyzkoumat. Pak jsme taky prováděli hloubkový polostrukturovaný interview, ty většinou jakoby asi zná spoustu lidí, fokus grupy, pozorování samozřejmě v tom domově seniorů, kde jsme měli možnost kooperovat. A taky jsme dostali od jednoho seniora takovej mini líbezbrief, který tady mám zrovna vyfocený. A tady s tím bych chtěla právě navázat to, že jakoby takovej výzkum se seniorama je vlastně senzační v tom, že většinou tady ty lidi se s vámi chtějí vždycky o něco podělit. Vždycky prostě s vámi chtějí se pobavit a říct vlastně, jakoby, co si přejí, jak to tady právě psal jeden z těch uživatelů, co by si přál v tom domově pro seniory. Takže určitě, jakoby, když třeba budete dělat nějaký výzkumy se seniorama, tak se připravte na to, že vám vždycky budou chtít něco sdělit a spíš vám jakoby prostě vymluví díru do hlavy a budete je mít jakoby prostě problém zastavit, než abyste to z nich jakoby páčili jak z chlupatý deky. Tak, tady mám víceméně jakoby ukázáno, s jakýma lidma jsme se bavili. Jak jsem už říkala předtím, měli jsme možnost právě zajet podívat do toho domova pro seniory v Atrium v Liberci. Víceméně ty lidi byli, nebo ty seniori byli okolo 87 let a byly to všechno ženy, což je vlastně jakoby další zajímavá věc, což víme, že jo, i z výzkumu, že dále se dožívají ženy a ty více dbají jakoby na to, jak vlastně chtějí žít a tak. A v tom Liberci, jak už jsem právě říkala, byly teda ty ženy, kteří byly prostě ať už orientovaní, méně orientovaní, dezorientovaní, ale zároveň někteří byli upoutaní i na lůžko, ale úplně vlastně jakoby orientovaní, úplně v pořádku, mohli nám jakoby odpovídat, a naopak někteří byli jako plně zase fyzicky zdraví, ale bohužel úplně dezorientovaní. Tak asi se možná ptáte, jak jsme si mohli tady těch lidí ptát. Samozřejmě, jakoby nemohli jsme se jich ptát, ale pozorovali jsme. Pozorovali jsme, kde se jakoby pohybují, kde tráví nejvíc času a tak dále. K tomu se dostaneme trošičku dál. No a aby jsme právě věděli i tu náplň toho budoucího domova pro seniory i vlastně pro ty lidi, kteří ten domov používají jako na svoji práci, což znamená teda ten zdravotnický, sociální a vedoucí personál, tak jsme si popovídali i s nima. O tom, jakoby, jak se jim nejenom jako spolupracuje s těma seniorama, ale zároveň i jakoby, jaká je jejich efektivnost práce po celém tom domově, po celé té budově, kde třeba vidí nějaký problémy a tak. A i to bylo vlastně odrazené potom v tom návrhu. No a do té Dubé, tak tam jsme taky vyrazili, víceméně právě do těch ulic.
A tam už jsme teda měli namixovaný trošičku muže a ženy. A o tom vám právě povím za chviličku, jak takový den v Dubé, jak právě takový jeden den v Dubé vypadá. Chtěla bych to říct tak trošičku takovým jakoby příběhem od rána až do večera a jak vlastně jakoby některé věci mají jako za příčinu prostě další a další návaznosti přes celý ten den. V té době jsem teda použila metodu guerrilla research, ale samozřejmě ještě jakoby další metody jako focus group a polostrukturované interview, ale právě bych vám chtěla jakoby říct, jaký to je jít prostě mezi ty lidi a nebát se. Takže ten den vlastně jakoby začal tak, že to jsem žila ještě tady v Praze, tak jsem svoji první dceru hodila rychle ráno na hlídání, ale bohužel jsem už měla ráno trošičku skluz. Už jsem měla skluz nějakých asi 10 minut a tak jsem si říkala, no sakra, tak já jsem zjistila totiž právě od kronikářky a starostky Dubí jsem zjistila, že vlastně ty seniory v Dubí můžu zastihnout v místní jídelně asi tak jenom od snad 10:30 do 11:15. Jo, to je prostě jakoby, potom oni si zalezou domů a oni prostě tam potom jakoby obědvají a pak už je vlastně složitý jakoby najít, dejme tomu na té ulici, obzvláště když byl jakoby únor, kdy jsem dělala jako ten výzkum. No takže už jsem měla právě ten skluz a říkala jsem si sakra, jo, abych to vůbec jakoby stihla v tom malinkatým bokinku ty jídelny. A tak jsem jakoby prostě jela rychleji po dálnici, pak prostě i přes ty malý hačaperky, až vlastně jsem na to Kokořínsko, kde je ta Duba v krásném jakoby prostředí. A stalo se mi to, že vlastně jakoby, jak jsem tam ještě jsem prostě špatně sjela na dálnici a potom později jsem se dozvěděla, že jsem ještě dostala pokutu, takže jako fakt jako super den. Ale přijela jsem tam, rychle jsem prostě zaparkovala před tou jídelnou a viděla jsem tam zrovna odcházet velkou skupinku seniorů. A to jsem prostě jako vůbec nestíhala, tam je jako ještě za nima jako běžet a tak, ale tak jsem si prostě jako by ještě počkala na další a prostě víceméně jsem jako prostě s takovým jakoby sešitem, abych prostě vypadala jako výzkumnice nějak jako věrohodně, tak jsem mezi ně šla, mezi těch pár seniorů a zeptala jsem se jich, jako jestli by mi mohli odpovědět na pár otázek, že prostě se tady jakoby plánuje nějaký ten domov pro seniory a že bych jako ráda věděla na nějaký jako jejich potřeby a jak se mají a tak jako. No a musím říct, že mi to dalo docela jakoby velkou práci je přesvědčit, že jako že jim nechci nic prodat, že prostě jako s nima chci jenom komunikovat, že si chci vlastně jenom něco od nich poslechnout, ale jakoby nakonec asi to, že jsem jakoby prostě asi jako malá a vlastně jako nepůsobím na ně jako nějak asi já nevím, brunátně, nebo jak to mám říct, jako že nepřátelsky, tak jako dokonce se mi stalo, že těch pár seniorů si mě pozvalo potom na kafíčku jako k ním domů a potom to bylo jakoby fajn, protože s nima jsem mohla potom aplikovat právě ty polostrukturované interview a oni mi ukázali potom i jakým způsobem žijou, jaký mají třeba nábytek, kam třeba chodí prostě pro uhlí, jak daleko to je. A to mělo třeba za vliv samozřejmě to, že jsem pochopila, jak moc jsou soběstační a jak je pro ně právě důležitá svoboda. No a potom bylo taky dobrý, že vlastně od té kronikářky a od té starostky jsem věděla, že je v té době taky nějaký klub pro seniory, takže zase jakoby v tom klubu pro seniory jsem měla schůzku, tam jsem si s nima střihla focus grupu, popovídala jsem se s nima o těch samých
o těch samých otázkách, kterých jsem měla vlastně připravený. A pak ještě bylo jakoby super, že z té focus grupy mě seznámili, nebo ty paní z té focus grupy mě seznámili s dalšíma seniorama, který jsem mohla navštívit. A právě dobrý na tom bylo to, že už jakmile jakoby je člověk představený skrz někoho, koho zná, třeba jakoby z té Dubí, nebo z té malé vesnice, nebo z toho města, tak už vlastně jakoby se ty lidi nebojí vás třeba pustit na to kafe domů. Takže jsem právě tady jakoby takhle udělala takový jako seznam právě toho guerrilla research, takových těch, jakoby, co by člověk jako asi měl a neměl dělat, aby to prostě potom zvládnul. A právě jsem zjistila, že jakoby díky tomu, že kdybych jako byla o trošičku dřív v té době, tak bych možná ještě těch seniorů a těch příběhů měla mnohem víc. A tím, že teda prostě jsem jako asi jsem prostě malá ženská a prostě jsem měla jakoby takovej ten notýsek, jako mají ty žurnalisti, jako mají ty novináři, tak jsem asi možná vypadala věrohodně. Jako já se moc nebojím oslovovat lidi na ulici, když teda je zatím jako nějaký výzkum, tak to jakoby prostě tak to už vůbec ne, protože jsem prostě do toho výzkumu zapálená. No a taky právě dobrý vždycky si třeba zmapovat i kdo další by vás mohl třeba prostě skontaktovat s dalšíma lidma, ať už prostě třeba přes nějaký spolky místní nebo něco takovýhleho. A samozřejmě mít připravenou i jakoby malinkatou odměnu, i kdyby to prostě mělo být, že máte sebou prostě deli tyčinky, nebo já nevím, prostě nějaký polomáčený sušenky, tak vždycky prostě je fajn jakoby tím lidem ukázat, že pro ně něco máte malinkatýho, když vám poví něco velkýho vlastně z jejich srdcí a z jejich hlavy. Tak a teďkon bych chtěla přejít vlastně k těm výzkumným nálezům, který jsme zjistili a vlastně i jako jejich realizaci v tom konceptu. Řeknu vám jenom pár příkladů, protože kdybych vám říkala vlastně celý ten report, který jsme potom dávali dohromady, tak tady budeme ještě další hodinu a půl. Každopádně jedny vlastně z těch nejdůležitějších identifikovaných potřeb těch seniorů je soukromí, svoboda a soběstačnost. Já jsem to takhle jakoby trošičku zgrupovala do takové jakoby větší skupinky. A vlastně zachování jako tady těch potřeb nebo tady těch pocitů je pro ně klíčový. Například se nám svěřili, že vlastně jako když by měli si vůbec jakoby myslet na to, že by měli jít do nějakého takového domova s pečovatelskou službou, tak si nedokážou představit, že by bydleli na pokoji s někým jiným. Jo, s někým úplně jakoby cizím, koho prostě nikdy v životě nepoznali. Že by tam přímo nám jakoby třeba řekli, já nevím, já si vůbec nedokážu představit, že by mi prostě někdo chodil na záchod, jo? Nebo prostě já si nedokážu vůbec představit, že by mi někdo koukal, jak si tady peru svoje kalhotky. Jo? A to jsou prostě takový malinkatý nuance, který ale prostě pro ty seniory, asi i pro nás prostě, jsou vlastně jako důležitý. Co se týče té svobody, pro ně jakoby svoboda byla důležitá v tom, že oni vlastně nechtějí být jakýmkoliv způsobem svazovaný jako nějakým režimem nebo nějakým jakoby programem prostě celého toho dění, toho pečovatelského domu. Chtějí si prostě pořád rozhodovat o tom, kdy třeba se půjdou najíst, kde budou jíst, jestli si budou moci třeba sami i uvařit, jestli si budou, že vlastně oni budou svobodní, tak tím pádem prostě budou moci mnohem díl, mnohem více let být soběstačný, právě si sami uvaří, chtějí si třeba sami vyprát, nebo nám řekli, že třeba se chtějí i podílet na dění v, nebo jakoby prostě i na tom
na tom starání se třeba o seniory, kteří na tom nejsou tak dobře jako oni. No a jak to vlastně jakoby bylo i odrazený potom v tom návrhu, který udělal ten ateliér, architektonický ateliér Momentura, že oni dostali požadavek od kraje, ten ateliér dostal požadavek od kraje, že tam víceméně musí být ubytovaný, nebo by tam měly být ubytovaný různé skupiny nejenom seniorů, ale lidí s tělesným postižením. A nebo říká se tomu asi zdravotně postižené, a to jsou lidi třeba, kteří jsou na vozíku po úrazu, nebo jsou hluší, nebo jsou i jakoby na lůžku. Ale tyhle lidi jsou víceméně prostě orientovaní, a akorát, že mají prostě nějaký jakoby zdravotní omezení. A jelikož tady ty lidi mají teda to zdravotní omezení, tak ty jsou umístěny hned v tom přízemním patře, v tom prvním patře, který je hned tady dole. Druhý patro má právě sloužit pro lidi týdenního stacionáře, což je vlastně klasický domov pro seniory. To, že i vlastně ty seniori jsou v druhém patře a že je teda ty, samozřejmě, že je tam jakoby i výtah, ale jakoby to, že budou moci si třeba sejít dolů do přízemí a jít jako na procházku nebo do zahrady, kterou vidíte za chviličku, tak i to ty lidi vlastně jakoby podněcuje k tomu, aby prostě byli víc soběstační, víc se pohybovali a tak. A ve třetím patře zase jakoby byl tam ten požadavek od toho kraje, že by tam měli být ubytovaní lidi, kteří jsou duševně chorí, kteří mají třeba právě Alzheimera nebo Parkinsona, demenci, schizofrenii a tak dále, a ti bohužel musí být jakoby na uzavřeném oddělení, a tak ty jsou vlastně úplně v tom horním patře. Tak a jak jsem vám právě říkala, že aby si vlastně ty lidi zachovali to soukromí a tu svobodu, tak vlastně teďkon tady mám někde napsané ty počty, ale v tom přímo jakoby v tom, vydržte chviličku, přímo v tom přízemním patře je vlastně 4 z 5 pokojů jsou single pokoje. Jo, protože vlastně zase ty lidi nám říkali, že se nedokážou představit, že by tam byli ubytovaný s někým. A představte si, že prostě třeba najednou, já nevím, se vám stane nějaký úraz, nikdo se o vás nemůže starat, tak s vámi asi rodina nepůjde žít třeba do takovýhleho domova s pečovatelskou službou, ale nedokážete si představit, že byste tam žil najednou s cizím člověkem. Tím pádem právě ty architekti navrhli tolikle pokojů, který jsou jakoby single pro ty lidi, kterým se náhle třeba jakoby stane takovýto úraz. Potom ten klasický domov pro seniory s týdenní péčí, tak ten má 4 z 8 pokojů jsou single, ostatní jsou double. A to i z toho důvodu, že třeba se někdy stává, že do toho penzionu pro seniory nebo tady toho z toho pečovatelskou službou jdou i třeba páry, manželské páry. A nebo právě bohužel se stane jakoby to, že někdy jakoby zůstanou na pokoji s někým jakoby cizím, nebo prostě s kým se jakoby neznají, ale hlavní důvod jako toho, že si i prosadili, aby tam ty single pokoje byly, protože v dnešních domovech pro seniory většinou vidíte, že ty lidi jsou ubytovávaný po dvou, po třech a bohužel někdy jakoby i po více lidech. No a to třetí patro s tím zvláštním režimem, tak tam už jsou jenom double pokoje, ale nikde nejsou žádný pokoje po více lidech. Tak další vlastně jakoby věc, která byla odrazena zase v tom designu, je, že každý ten pokoj
v sobě měl buď malý nebo normální kuchyňský kout, protože zase, aby ty lidi si udrželi nějakou tu svoji svobodu, soběstačnost, tak právě říkali, že já se chci rozhodnout, já nechci být prostě vázaná nějakým režimem, já se chci rozhodnout, jestli si chci ještě sama uvařit, jestli si chci nechat přinést jídlo, anebo jestli prostě půjdu na jídlo někam do jídelny. Proto právě chtějí mít jakoby ten kuchyňský kout a samozřejmě samozřejmostí je i ta koupelna. No a další věc vlastně je, že k tomu penzionu pro seniory nebo pečovatelskému domu, tak je přidružená i zahrada, která je navržená zase zahradníma architektama tak, aby tam byly nějaký zákoutí, ale zároveň i jakoby relaxační zóny a sportovní zóny, protože ty zákoutí jsou zase důležitý pro ty lidi, aby měli prostě chviličku jako nějakýho klidu, aby se mohli prostě projít, třeba se někam zašít i se svojí návštěvou a tak. A další takovou jakoby skupinkou těch výzkumných nálezů je pocit bezpečí a pocit společnosti. A ty se samozřejmě prolínají jakoby i s těma předchozíma potřebama. Pro ty seniory, co nám odpovídali, nebo na který jsme se jakoby doptávali, tak je pro ně velmi důležité, aby zapadli a aby měli dobré vztahy s těma svýma sousedama. Taky je právě tím, že vlastně jakoby budou v nějakém tom společenství, tak jsou vlastně docela jakoby rádi, že tam bude nějaký ten program, ale zase, aby se jakoby udrželi tu svoji svobodu, tak oni se chtějí sami rozhodnout, jestli se nějakého programu budou účastnit, nebo nebudou, nebo prostě v jaký době a tak. A chtějí se na tom i podílet. No a zároveň, co se týče toho bezpečí, tak to bych jakoby rozdělila na takový, jakoby, dejme tomu, dva druhy bezpečí. A jedno je, že oni vidí velký benefit tady v těch domovech toho, že vlastně, když se jim něco stane, tak je o ně postaráno. Když třeba prostě upadnou, tak ví, že je nikdo najde, že prostě tam nebudou třeba ležet den a můžou prochladnout a tak dále. Takže jsou vlastně jakoby rádi, že tam bude nějaká sesterna nebo nějaký prostě sestry, který se o ně postarají. A zároveň druhá jakoby část toho bezpečí je, že by měl být jakoby ten dům navržený tak, že se jim třeba někdo nevloupá do toho jejich pokoje, nebo že prostě jakoby nemůže jen tak nikdo cizí z ulice přijít dovnitř. Tak a to je zase jakoby se to prolíná s tím designem, takže v tom druhém nadzemním podlaží, jak je to označený červeně, tak tam je ta sesterna. Je to vlastně udělané tak, aby to bylo i praktický jakoby pro ten zdravotnický personál, je to uprostřed, aby to měli prostě téměř jakoby stejně daleko, prostě jak do třetího patra, tak i do prvního patra. A když by se právě jakoby někomu náhodou něco stalo, tak tam vždycky je nějaký personál, který se postará právě i o ty, dejme tomu třeba více soběstačný lidi. Tak, jak jsem se zmiňovala, i co se týče jakoby té bezpečnosti, tak ty architekti navrhli na náš jakoby popud dvoje dveře tady na recepci. Tady to je jakoby taková recepční část. A ty dvoje dveře jsou právě kvůli tomu, že oni vlastně sami ty seniori řekli, my jako nechceme prostě úplně jakoby nějaký prostě uzavíratelný dveře, aby jsme se tam necítili jako ve vězení, ale zároveň prostě potřebujeme mít nějaký pocit toho bezpečí, že nám i s terasou a zahradou. Je to tam vlastně otevřený za chviličku, jako vidíte z těch dalších obrázků, je to tam otevřený až do zahrady velkýma francouzskýma oknama.
A to si právě jakoby ti seniori se to taky přáli, že když prostě jakoby půjdou někam do nějaký tady ty společenské místnosti, tak chtějí prostě všude jakoby vidět, být v nějakým tom dění a pozorovat prostě, co se děje. A zároveň to bylo tady to samé, ten pocit, jakoby, nebo ta potřeba toho, že chci vidět, co se jakoby děje v mém okolí, tak je i v tom návrhu té recepce, která je rozšířená, protože když jsme vlastně byli, když jsme byli v tom Liberci, tak jsme zjistili, že ty lidi se vůbec jakoby spontánně nesetkávají v té místnosti společenský, ale že se naopak setkávají právě v té recepci, kde se spontánně se setkávají v recepci, kde vlastně vidí třeba prostě recepční je tam jakoby téměř vždycky, takže tam vždycky jakoby řádou za tou prostě svojí známou recepční, pak tam vidí třeba návštěvy a pošťáka a setkávají se tam s ostatníma seniorama a prostě se tam třeba jdou ještě chviličku předtím, než jdou na obě, tak se tam jdou sednout, jdou se tam vypít kafíčko, jo, a tady to právě třeba, tady ta rozšířená část té recepce pro ně vlastně byla takovým jako důležitým setkávacím místem. Tak, tady to je ta společenská místnost, která vlastně jakoby pokračuje krásně do té zahrady. Můžu si kdykoliv otevřít ty dveře. Je to tam vzdušný, barevný a světlý. To jsou jakoby vlastně další takový, dejme tomu, nevím, guidelines, který si ty lidi víceméně přáli od těch lidí, od těch architektů. A taky je tam kuchyňka, tady jak vidíte právě tady takhle vzadu, kdy vlastně jakoby zase ta jejich potřeba soběstačnosti toho, že si můžou jít sami tam udělat kafíčko a nabídnout ho třeba těm lidem, co je přijdou navštívit, to je tam taky navrženo. Tak a já se vrátím zpátky tady k tomu obrázku a to z toho důvodu, že jak jsem vám vlastně vyprávila o tom, že ty lidi chtějí vědět, co se děje v jejím okolí a být jakoby součástí té společnosti, tak i na to ty architekti jako mysleli v takový prostě malinkatý věci a já tady ty malinkatý věci většinou mám úplně nejradši a tady to vlastně jakoby udělali tak, že oni si prosadili to, že tam budou nízký parapety, protože znáte asi jakoby prostě všichni vaše prostě babičky, dědečkové, tak jako dost často sedí u okna a sledují jakoby dění, prostě co se děje okolo. A oni tady to právě jakoby chtěli tam tomu pomoci. No a tady vlastně jakoby je ještě znova ta zahrada. Tady bych vám k tomu chtěla říct to, že aby ten pocit společnosti byl umožněný i tím lidem třeba na tom lůžku, který jsou tady v tom prvním patře, tak v celém tom prvním patře jsou navržená francouzská okna, která jsou plně otevíratelná a vlastně jakoby i ten člověk na tom lůžku může být úplně jednoduše přepravený do té zahrady mezi ty ostatní a užívat si vlastně i tu volnost, svobodu, prostě to, že jakoby nejsou nikde přivázaný, zavřený a tak. Když jsem byla vlastně v té Dubí, tak jsem měla šanci si popovídat s pánem, kterýmu bylo 92 let, který žil sám ve svém bytě. A byl neskutečně soběstačný a byl to takovej kutil. Oni normálně dokonce jakoby po okolí ho znali na to, aby že mu prostě vozili nějaký jakoby elektronický věci, já nevím, starý rádia, já nevím, on byl nějaký asi opravář motorek a pak právě se začal zajímat tady o ty různý rádia a já nevím, na sluchátka a všechno tady to možný mu jako posílali a to
A to, že jakoby on je do takového vysokého věku kutil a zároveň prostě i ty ostatní seniori nám říkali, že prostě rádi dělají ty ruční práce nebo zahradničí, nebo prostě mají spoustu dalších tady těch hobby, který by si třeba sebou chtěli vzít do toho domova s pečovatelskou službou. Ale zároveň oni si právě mysleli, že nic takového tam nebudou moci už dělat. Že už prostě, jakoby, že tam víceméně jakoby půjdou bez ničeho a budou tam prostě zavřený a tak. A jakoby to vlastně chtěli ty architekti navrhnout i tak, že si to ty vlastně ty lidi můžou prostě vzít sebou, všechny ty hobby. A to udělali tak, že nahoře na té střeše navrhli terasu, která bude zároveň zimní zahrada, ale zároveň je tam kutilský koutek. To je vlastně jakoby tady ta část, ta 403, kde si může vlastně ten senior sám já nevím, prostě dělá třeba i, protože tam i umyvadlo, takže klidně i jakoby nějakou keramiku, nebo prostě malování, nebo právě nějaký ty, tu spravovat elektroniku a tak. I na to je vlastně jakoby tady mysleno. Tak a já se dostávám úplně jakoby k tomu konci. Představila jsem vám teda jakoby pár těch výzkumných nálezů. A chtěla bych vám právě jakoby říct, že je jedno úplně jakoby na jakým projektu pracujete, jestli je to fyzický produkt, nebo jestli je to software, služba, nebo jestli je to architektonický objekt, nebo urbanismus. Vždycky to prostě nějakým způsobem je dělaný nebo je designovaný pro lidi a proto je právě důležitý si s těma lidma popovídat, zjistit od nich jakoby ty jejich pocity, co se týče třeba toho nějakého daného téma a potom vlastně jakoby ty pocity vzít a nějakým způsobem je přetvořit tak, aby na to ty designéři nebo architekti slyšeli a právě něco takového odrazili prostě i v tom návrhu. A já si myslím, že právě jakoby tady ten návrh toho domova pro seniory nebo spíš domova s pečovatelskou službou, tak se to jakoby pěkně povedlo a já z toho mám velikou radost. A vypadá to dokonce, že se jako to bude i do budoucna opravdu realizovat. Tak já vám moc krát děkuju. A pokud máte nějaké otázky, tak já jsem otevřená samozřejmě k otázkám a jako kam, že tamhle se už taky nějaký ukazuju. Tak, povídejte. Jo, třeba tam byl ten dobrá otázka, děkuju. Bylo tam třeba to, že ty seniori nám hodně tvrdili, aby si právě zachovali, že jo, tu svobodu a soběstačnost a tak nám prostě pořád tvrdili. My chceme hlavně žít prostě v těch jednolůžkových, maximálně dvoulůžkových, když bych tam šla jakoby s partnerem pokojích. No a potom, když jsme se právě třeba na to ptali jakoby i těch pečovatelek, tak vlastně oni nám tvrdili, jo, tak jakoby prostě mluví o tom soukromí a tak, ale jakoby my třeba vidíme, že když spolu dáme jako trošičku orientovaný a lehce jakoby dezorientovaný lidi k sobě, tak oni si zároveň jakoby pomáhají, jo? Že jakoby ten víc orientovaný pomáhá tomu méně jako orientovanému a zároveň ten méně orientovaný se cítí jakoby motivován, že prostě může ještě prostě jako jít dál, ale asi bych to musela jakoby zkoumat, nebo museli bychom to zkoumat jakoby víc do hloubky, samozřejmě ještě s nějakými jako, dejme tomu, psychologickými testama, aby jsme prostě zjistili, jak na tom jako ti seniori jsou a jak to teda opravdu jako mají. No. Protože ono taky záleží, že individuál od individuála, někdo je takovej prostě víc, že se stará a někdo prostě takovej, já prostě chci radši být svým, že jo. Mhm. Aha, jo.
Jo, to je taky dobrá otázka, děkuju. Jo, ptali jsme se na to, protože to je docela důležitá otázka pro ně. A vlastně ty seniori nám řekli, že by rádi si tam vzali svoje mazlíčky. A dokonce i ostatní seniori říkali, jako, že by jim nevadilo, kdyby tam byly jako mazlíčci, ale že musí prostě poslouchat nebo být aspoň na vodítku. Ale abych pravdu řekla, jako jestli s tím nějak jako počítali architekti, to bych se musela jedině doptat a musela bych vám třeba napsat nebo něco takového. V pořádku. Tak ještě někdo? Jaký otázky? Tak pak tady mám otázky na slajdu, když tak. Mm-hmm. Jak korigovat rozhovor se seniorem? Povídají dlouze a opakovaně, ale ne o tom, co mě konkrétně zajímá. Na otázky odpovídají spíše rozvolněně a rádi mění téma. To jo, to je pravda. No, to je dobrá otázka, no. Dlouze opakovaně a ne o tom, co mě konkrétně zajímá. Já nevím, no, já si myslím, že tady to je hodně jakoby o těch skills, který má jako ten výzkumník. A já prostě jako vždycky většinou jakoby prostě poděkuju za tu část, nebo prostě bohužel jako jim někdy jako skočím úplně až jako do řeči, což bych jako neměla, ale opravdu, když vám potom dlouze jakoby mluví, tak jako je potřeba jim tam prostě jakoby do toho skočit a poděkovat a říct jim třeba, no a jak to teda máte jako tady s tím, povězte mi trošičku víc jakoby tady o tom. Já bych se chtěla víc dozvědět, jak to máte s těma zvířátkama, jo, anebo prostě obnímám, začnu zase třeba za chviličku povídat o něčem jiným a já řeknu, a myslíte, že bychom se mohli vrátit zase zpátky k tím zvířátkům, takže jako je pravda, že prostě člověk se s nima musí třeba několikrát vracet jakoby k tomu tématu, ale jako, jo, stalo se mi třeba i u toho jakoby pána, kterýmu bylo těch 92, že se mi taky jako dostal někam až k rodině a tak, ale já jsem si ho tam zase jako zpátky skorigovala a on pak už sám jako, jo, já už jsem zase někde pryč, že jo, no, tak já se zase vrátím, co jste to chtěla vědět, takže jakoby potom už jakoby oni s vámi začnou spolupracovat, no, a člověk musí být jako neskutečně trpělivý, to je pravda, no. Tak, další otázka, jakým způsobem jste komunikovala s architekty, aby dokázali přetavit vaše zjištění do návrhu? Pracovali jen dle reportu, nebo jste dále diskutovali? Obojí dvojí. Měli samozřejmě k sobě ten report, ten jsme jim odprezentovali a zároveň ho měli k tomu, aby do něho nahlíželi, ale hodně jsme diskutovali. Už přitom vlastně, když jsme dávali ten report dohromady, tak jsme spolu hodně diskutovali o tom, jakoby, který ty části vlastně jsou pro ně jako klíčový, co se týče toho, té náplně toho programu. Takže jsme hodně diskutovali. Mhm. Tak Tom se ptá, jak se lidé dívají na samotný fakt, že budou někdy v takovém zařízení? Bude nás ještě už víceméně počítají s tím, že v takovém zařízení budou. No, to je takový ošemetný téma. Většina těch seniorů, se kterými jsme dělali ten výzkum v té Dubí a který vlastně jakoby v tom pečovatelském domě nebyli, tak si to nedokázali představit, že někdy v nějakém takovémhle zařízení budou. Ale vlastně se nám jakoby ukázalo to, že právě tím, jak jakoby vidí tady ty zařízení takový jako nepřátelský a nesvobodný a skličující, a my jsme jim jakoby dokázali prostě z nich jakoby vypáčit to, že jak by vlastně viděli ten ideální dům pro seniory nebo prostě dům s pečovatelskou službou, tak oni se najednou začali jakoby rozplývat a začali vlastně jakoby říkat o těch svých potřebách. Ať už to právě bylo o té kuchyňce nebo o tom starání se o další seniory nebo prostě o tom zahradničení a tak dále. Nevím, jestli jsem správně jakoby odpověděla. Asi jo, tady mezi kejle. Námi, jo? Aha, jo? Nebo ještě chcete třeba nějak jakoby jo? Tak jo, děkuju. Tak, a poslední otázka, jak jste vyhodnocovala sezbíraná data, aby se žádná z vašich zjištění nestratila, nezůstala neadresována? No, já si myslím, že tady to hodně vždycky jakoby záleží i na tom,
i na tom, jakoby co ne jako co ti architekti vlastně jako chtějí slyšet, ale spíš jakoby o tom, jaký je ten hlavní cíl té studie. Jo, to znamená, jakože jakmile se nám třeba prostě ty seniori tím rozhovorem dostali prostě někam jakoby úplně jinam, tak já jsem se samozřejmě jakoby koukla na ty data, jestli to nějakým způsobem souvisí třeba právě s těma výzkumnýma skupinama, dejme tomu té soběstačnosti a tak, tak potom jsem to tam vlastně k tomu třeba jakoby dejme tomu v té analýze připojila, ale pokud to jakoby vůbec nesouviselo s ničím, tak jsem to prostě nechala plavat. Ještě jedna otázka se vám tady objevila. Při Guerrilla výzkumu, kdy respondentům odměně řeknete a kdy jim jí dáte, který okamžik je pro to nejlepší a proč? No, já jim to říkám vždycky, při Guerrilla researche jim to říkám vždycky až na konci, protože já si myslím, že prostě tím, jak jako člověk je jako rychle osloví na té ulici, tak vlastně oni jsou už jakoby automaticky motivovaný jako k tomu, že vám teda něco chtějí říct, ať už právě tím, jako že třeba jste jim sympatičtí, nebo že vám něco mají jakoby říct k tomu tématu, takže potom vlastně jakoby já se na ně jako vždycky k konci usměju a prostě říkám a jako díky za to, že prostě teda jste se se mnou podělil a mám tady prostě pro vás jako něco malinkatýho jako odměnu a jako třeba spousta lidí si to ani jako nevezme, že prostě jako byli rádi, že si se mnou nakonec popovídali. Takže to je asi tak jakoby pro mě takový jako nejlepší, že prostě jim to dát až jakoby nakonec, protože právě tím, že jim to nedám hned na začátek, tak by třeba prostě mysleli, že ta motivace je jakoby ta odměna. Ale takhle to mám já při tom Guerrilla výzkumu, ale samozřejmě u jiných výzkumů to dělám zase jakoby jinak. Takže tak. Dobrý. Hm? Tak děkuju moc. Tak já taky moc krát děkuju. Mm-hmm. No určitě. Abych pravdu řekla, já nevím. Protože oni totiž, no ani jakoby ten zdravotnický personál a ani jako seniori by vlastně jakoby neřekli vysloveně, jakoby chceme to mít tam a tam. Jo, ale myslím si, že tady to rozhodnutí hodně bylo jakoby na těch architektech, jo, že právě a zároveň samozřejmě oni se museli i koukat jakoby na tom rozmístění, co se týče jakoby celý té budovy a taky zároveň na to, kolik míst oni musí obsadit, kterým tím typem těch, dejme tomu, seniorů nebo pacientů v tom celém domě. A myslím si, že tady ty všechny jakoby aspekty vedly k tomu, že to dali do prostředka, aby to bylo prostě daleko jakoby na všechny ty části. No. To se teďkon domnívám, to by jsem se musela zase architektů doptat. Mhm. Jo, to je skvělá otázka, to jsme taky zkoumali. A zkoumali to jak architekti, tak vlastně i my. Hodně jsme se jich na to ptali. A vlastně, co nám z toho vyšlo,
je, že tady ten, tady ta budova není úplně jakoby odtržená od toho centra té Dubí, že je vlastně jakoby kousíček, dejme tomu, já bych řekla tak 5 minut, jenom jakoby chůze od toho centra, kde právě se nachází cukrárna, řeznictví, potraviny, nějaký dokonce i bufet, a je tam taky ten klub seniorů, dokonce i jako jezdí tam právě tam jakoby organizuje to, ten městský úřad organizuje i autobus, který vlastně ty seniory nebo ty lidi prostě, kteří mají zájem, odváží na plavání do České Lípy, jo, takže jakoby i tady ty větší nebo ty další jakoby sociální vazby jsme taky zkoumali, protože na začátku úplně toho projektu byl nápad ten, že by v tom domově s pečovatelskou službou mohly vzniknout služby i typu třeba fyzioterapie, nebo masáže, nebo prostě i nějaký wellness a tak. Z toho se bohužel z toho potom jakoby sešlo, protože zase ty požadavky toho kraje byly trošičku jakoby jiný. Ale co jsem teďkon slyšela, tak se plánuje vlastně jakoby naproti tady tomu domovu, vlastně naproti tý, v té zahradě, ale naproti tomu domovu, tak se plánuje budovat nějaká jakoby malá budova, malinkatá, kde by právě měl vzniknout nějaká ta rehabilitace a fyzioterapie, a která by měla právě sloužit i pro veřejnost, ne jakoby jenom pro ten pečovatelský dům, takže vlastně i to začlenění té širší veřejnosti by tam mělo prý do budoucna být. Jestli to takhle stačí, jo? Tak jo, děkuju. Tom se chtěl zeptat ještě? Mhm. Bohužel nebavili. Jako určitě bych jako moc ráda, kdyby se třeba prostě dělo něco takovýhleho, že by jakoby víc, dejme tomu třeba, ať už prostě víc, ať už prostě kraj nebo víc tady těch penzionů na to slyšeli, že se takhle tam ty vlastně lidi cítí, anebo už se vlastně takhle cítí předtím, než by do nějakého takovýhleho ústavu měli vůbec jako jít. No. Další dotaz v první řadě. Mm-hmm. Tady. Dobrý večer. Děkuju. Mm-hmm. Dík za tip. A ještě Honza se chtěl zeptat. Jakou interakci, protože já jsem neslyšela? Jo. No. Aha. No, dobrá otázka. Já se zamýšlím, jo? Já se zamýšlím, jestli tam bylo něco jiného. No. Já si myslím, že jakoby, co bylo zásadní, je jako vyjednat si ty jak se tomu říká? No prostě jakoby ten technický jazyk. Oni prostě jakoby ty architekti mluví vlastně třeba například mě strašně dlouho trvalo pochopit, co to znamená jako program budovy nebo prostě program objektu jako jo. Já jsem to prostě pořád dlouho jako nechápala, až teda potom jakoby mi řekli, no to je vlastně jakoby taková jako náplň to, co my tam chceme mít, to jakoby vlastně mezi těma UX designérama nebo prostě softwarovýma nebo fyzickýma designérama jsou vlastně jako, dejme tomu guidelines, jo, tak pro ně je to jakoby prostě ten projekt, ten program teda. Tak to si myslím, že asi bylo jakoby klíčový si ujasnit, jako aby jsme byli v té komunikaci na té stejné linii. No jinak jako obecně bych řekla, že jako UX designéři už pomaličku jakoby ví,
o čem je jako UX research a co může jakoby ten výzkumník pro ně udělat. A architekti o tom většinou nemají prostě jako páru zatím. Jo, to prostě jako asi jakoby tady ten ateliér je takovej osvícený, že vám prozradím tajemství, a to je ateliér mýho přítele, takže prostě do něho to hustím prostě od rána do večera, taky jako ten výzkum. Takže prostě ten je už ode mě takovej osvícený, ale jako musím prozradit, že on už jako předtím dělal takový fajn výzkumný věci se svýma klientama, že je nechal třeba napsat právě dopis o tom svým budoucím bytě nebo baráčku a tak, jako co by tam jako chtěli, nechtěli. Takže už jako by byl takovej docela jako našlápnutý, no. Tak to bych asi řekla, takhle, no. Já si za chvilku vezmu slovo, ale teď doplnit k těm architektům. My jsme taky použili a my jsme měli kluky z reaktoru na jednu část projektu a jejich reflexe byla zajímavá, že poprvé v životě s náma zkoušeli rapid prototyping a v podstatě to testovat. Takže oni v podstatě jsou zvyklí udělat nějaký blueprint, nějaký nakreslit tu budovu a strašně dlouho to prochází nějakýma komisema, když to podle toho pro koho dělají. A s náma my jsme ten samý den chtěli testovat s klientama, jsme to naházeli z krabic a prostě kluci, ale tak jo. A v podstatě to bylo vidět, tak to je pro ně přínosný, že najednou si to hned během pár hodin otočili. A jo, vlastně to dává smysl, to se nám nikdy nepoštěstilo, aby jsme si mohli něco vymyslet, dát to tam a otočit to během pár hodin a zjistit, proč je to blbě. Jo. Jo, to máš určitě pravdu, no. To, já nevím teda, s kým jsi spolupracoval z toho reaktoru, ale... No, já jsem s nimi taky právě spolupracovala a to je pravda, že jakoby pro ně bylo strašně zvláštní pochopit, že se může otestovat ten jejich koncept jako s tím, prostě s těma uživatelema. Že oni říkají jako co, tak prostě já ti tady jako, já si myslím, že to prostě oni musí určitě vzít, jako jo, to prostě, jo, že prostě jako to myšlení jako, že ten můj návrh nebo ten náš návrh je jako určitě prostě pro lidi a říkám, no ale to jako nevíte, nebo to nevíš, jo, to prostě musíš jako vzít a prostě ukázat jim to určitým způsobem, jim to představit a pak prostě jako se dozvíš, jako jestli jo, ne a v jaký míře, no. Tak to bych asi taky řekla, no, že asi jako, že pro ně bylo docela zásadní, no, že jako mi můžou vůbec vzít nějaký ten koncept a otestovat to, no. Tak. Prototypovat jednak jedný a otestovat. Tak. Já se omlouvám. Už to zavřem teďka, protože se potřebujeme posouvat dál. Já teďka vyhlásím tu 10-minutovou přestávku, co jsem sliboval, a pak budeme pokračovat s Daliborem. Když tak proberte během přestávky nebo později, nebo Dominika určitě ráda odpoví. Určitě. Díky. Tak jo, děkuju.